Ahoj, já vás zdravím u hry The Hunter Call of the Wild a my dneska budeme pokračovat zase v plněných misí na Light and Lakes. Chci vyzkoušet dneska poprvé lov lukem, nebo jako takhle, já už jsem dřív jako to zkoušela, ale nedopadlo to moc dobře, takže žádné zkušenosti, dá se říct, nemám. Takže to bych dneska chtěla potrénovat, protože tam máme i misi, že máme lukem ulovit samce i samici od jelence bylo od Saseho, takže na to bych se chtěla vrhnout jako první. Takže já jdu nějaký najít a až je najdu, tak se zase setkáme. Tak, teď tady vidím jelence bylo od Sasí, máme na nějakých 180 metrů. Takže teď už jenom musíme zkusit je přilákat. Tady ten samec by se mi docela líbil, tady ještě nějaký jedničkový a potom jsou tam nějaký samice, ale sakra, jak to, že nechcete, kluci? Hele, tady taky samec. Tak zkusím trošičku vábit, jestli se nějak přiblíží. Tak co? Kam mi zmizel ten dvojkovej? Ten byl tady a nemůžu ho zaměřit. Ale nějak, jak tam jsou na tom krmení, tak si jim nějak vůbec nechce. Zkusíme popojit k tomu stromu. Ale zatím jsou v klidu. Vítr nám taky jde dobře. Tak. Trošičku si ještě popojdeme. Tak, teď máme na 150 metrech. Tak, co je? Ty tam jsou do toho tak zažraný. Ale v klidu. Tady máme toho druhého samce. Je to i na ty bylo od sasáky, ne? No jasný. Tak proč se jim nechce? Hele, teď trošičku. Tak, teda. Už jdou, hele. Najednou jdou všichni. Takže jdeme ještě vábit. A vypadá to, že tady bude první pokus.
pojďte, pojďte, pojďte. Máme na 100 metrech. Tak. Hele. Běží nám teda jako první ta samice. No, hele. Připravíme si to. No, toho samce jsme teda nedali. A tu samici taky asi ne. Hele, ve střehu, ten nám ještě tady zůstal. Zkusíme ho teda ještě přivábit. Zkusíme teda ještě blíž. Pojď, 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 pojď. Kam jdeš? Ta samice teda to rozdejchala. Ale už je v klidu. Už se sklidnil. Jo, ale nakonec teda ta samice to dostala. Ale utekla pěkně daleko. No, pojď ještě blíž. No, ale už jde. Super, super, super. Pojď ještě blíž. A už běží další. Už se nám vrací všichni, koukám. Padesát metrů. Jo, hele. Ta to taky dostala. A ty už ne. No. Tak, uvidíme, co z toho bude. No hele, zatím vypadá ale, že nic dalšího nepadlo. Nebo jo? Jo, hele, leží tady. Tak se rovnou převezmeme. Jsi tady teda schovaný. Hele, trefili jsme ho dokonce dobře. Takhle hezky do plic. Takže super, takže samce máme. Stříbr nějak hezký. Do zlatého přece jenom něco chybělo. Tak, paráda. Tak a ještě najít samici a budeme to mít splněný. Hele, jednu jsem stopovala, nakonec jsem vystopovala úplně jinou, než jsem chtěla. Takže si ji převezmeme. Trefili jsme jenom takhle do svalu. Ale i tak by se nám to mělo započítat. A máme hotový. Super, takže máme hotový další úkol. S tím lukem. Čekala jsem to popravdě horší a ne, že se mi to povede takhle na první pokus. Tak, teď se na mě tady můžete varovně volat, jak chcete. Podíváme se, co bude za další úkol. Vydej se na pobřeží jezera Leighton a najdi otisky stop 4 různých jelenců bělo-ocasích.
Tak tam se dojdem teda podívat. A ještě si třeba něco zalovíme určitě u toho. Podíváme se tady trošku po těch stopách. Jo, tak to je zrovna černoocasí. Tak, oni tady mají někde zónu pití. Myslím, že jo, bylo to tady. Tak, když mi to bude označit, tak to označím a doběhneme se tam podívat, jestli budou ty stopy tam. Co máme tady za stopy? Hele, bílé ocasy, takže to jsou první. Tady to myslím, že bude od losa. Jo, to je od losa. Takže zatím máme první, máme mít myslím, že čtyři. Kolik mají tu zónu pití, jestli tam náhodou teď nebudou? Od 12:30, to je moc brzo, ale ty stopy by tam mohly být. Tak, tady to jsou co za stopy? Hele, to máme druhýho. Tak, to budou od zajíce. A dvoje stopy už máme. Teď nevím, který jsem měla označený, který ne. Bylo ocasí. Tak. Trefila jsem se do nějakých stejných. To je zase ten samec. Čtyři různé, ano. Takže ještě musíme tady najít nějaké další. Hele, tady máme ještě nějaký. Jo. Tak super, máme to taky splněný. Co tady máme? Kachnu. Tak, co tady máme za další úkol? Vydej se k vyššímu jezeru a máme ulovit dvě zvířata z posedu. Z posedu. To je tady. To je takhle jako po celým, to je jedno kde. Tak můžeme zkusit třeba tady ten posed. Tak, nacházíme se tady. A našla jsem tady losa evropského. Já teda původně jsem dneska chtěla jenom lukem. Ale bohužel ten luk, ty šípy jsou na, dva, na druhou až sedmou třídu. A to počkejte, teď jsem se ztratila. Ale našla jsem tady dva losy, jednu samici, jednoho samce, teď nevím, akorát teda tady. Trojkový samec a nějaká obyčejná samice. Měly by tady být i jelenci, ale ty zatím nepřišly. Ty zatím nikde nevidím. Takže máme splnit jenom dva ty úlovky. Musíme ulovit tady, abychom to splnili. Takže se asi normálně střelíme. Ale jsou blízko. Tak. Jo, hele, a máme oba dva. Takže se doběhneme sebrat a budeme mít další úkol splněný. Škoda, že se mi tady dřív neobjevily spíš ty jelenci, protože ty bych si trefila spíš tím lukem, než
takhle, kdo tam je? Jo, zajíc. Než takhle ty losy, protože fakt jsem dneska chtěla trénovat to míření nebo tu střelbu tím lukem. Takže tady máme prvního, samec, trojkovej, stříbrnej, super. Trefili jsme ho do srdce. Do plic a do srdce. Což je hezký a tady hned máme tu samici. Takže si taky převezmem. Ještě, že nám nikam neodplavala. A tu jsme trefili hezky do plic. Takže super. A tím pádem máme splněný další úkol. Jelenci se neobjevili. Tak a máme tam nějaký další úkol. Jasně. To je kde tady? To je ten... Jo, to je tady takhle. Tak tam bychom se taky mohli nějak vydat. Tak, já jsem si nakonec říkala, že bychom mohli ještě procvičit střelbu tím lukem. A zkouším tady teda přilákat samici od jelence, akorát ji tady máme za kopečkem. Hele, tady nám kouká hlava. Potřebuju, aby šla ještě co nejblíž. Pojď. Vítr máme super. Hele, ano, pojď. Trošičku, hlavně ne za ten kámen, prosím. To mám fakt za ten šutr. Tak, teď ji teda vůbec nevidím. Teď nám asi utekla už stejně. Protože jsem ještě vylezla, jak jsem se tady hejbala. Jo, aha. A kde je? Takže tu jsme asi nedostali určitě. To už se asi nevrátí, já jsem tam vůbec neviděla za tím kamenem a za tím stromem. Já jsem si ještě ho jinak přivábit. Škoda. Tak, my se nacházíme u jezera Čílach. A máme tady zase jelence. Zase teda bohužel samici, ale to nevadí. Máme na 150 metrů. Zkusíme si ji teda přivábit. Vítr máme celkem dobrý. Takže doufám, že nám to vyjde, tady ten pokus. No. Zatím nic. Zatím se nechytila. Zatím nic. Nic jiného tady nevidím. To je asi jediná, co tady je. Tak zkusím chvilku teda vábit. Jestli se nějak rozhoupe, ale teda zatím ne. Nevím, kam se jít ještě líp jako schovat. Možná ještě tady k tomu stromečku, že bych zkusila jít.
Tak, vidět tady nejsem. Tak, zkusím teď. Hele, volný pohyb, jo, už jde. Super. Pojď. No, poběž. Tak, ještě tě trošku přivábíme. Kde tě máme? Jsem mi trošku ztratila. Tady. Tak pojď. Tam motáš dokola furt. Poběž. Tak. Takže to bude další pokus s lukem. Ne, musíš běžet ke mně, víš, trošičku. No ještě, hele, máme na nějakých 75 metrů. Je hodně opatrná teda. Ale zatím je v klidu. Tak pojď. Tak, teď kde ji máme? Zase nám to tady bere takhle oklikou. Já jsem si říkala, že tady to bude dobrý jako trefit. A ona mi zase zaleze někam takhle, kde mi to vůbec nevyhovuje. Tady tě vůbec nevidím. Tak, trefila jsem ji nebo ne? Tak, teď ji vůbec nevidím. Jo, ale... Ne. To už je něco starýho. Tak, to nám zase trošku nevyšlo. Tak další úlovek tady nevidím. Každopádně bych řekla, že tady tu samici jsme asi nedostali. Jo, ale dostali, ale bude asi špatně střelená. Každopádně si určitě najdeme. To je nějaký samec tady. Třebuji tu samici. Tak, už se blížíme k úlovku. Podle mě jsme ji trefili jenom do svalu. No, ale svala pravá lopatka, takže jsme nesplnili zásah důležitého orgánu. Samozřejmě si ji převezmeme. Ne, ani z dalšího tady. Jo, ale tady. Takže toho bychom ještě mohli zkusit. Tak, jsme tady. Máme na nějakých 120 metrů, takže zkusíme zase vábit. Jo. A chytil se hned. Káš.
Tak, ještě budeme chvilku vábit. A doufám, že tenhle pokus dopadne o trošku líp. A už nám běží. Doufám, že nám zase nikam nezahne do křoví nebo takhle. 98 metrů. Ještě bych tě potřebovala, ale brouku blíž. No, teď se tam takhle zastavíš. Ale vítr máme dobrý. Tak zkusíme ho od chvilku takhle vábit, protože nějak se vůbec nehýbá. Tak co, půjdeš? Půjdeš? Ne? Hele, ale větří. Mě může větřit. Vítr máme dobrý. Já jsem tady taky schovaná. Ve střehu. Tak co, že nejdeš? Takhle ho asi netrefím na takovouhle dálku. No, tak když mi to takhle zhasne. Ve střehu. My tady máme ještě dalšího. A kde? My jsme mezi tím přivábili jinýho, ale ten teď utek. Vyplašený, no. Super, super, super teda, no. No, ale to bylo určitě mimo. Toho jsme bohužel nedostali vůbec. Au. Kde seš? Tak, teď vůbec se někam běžel. Škoda, škoda. Takže a... Hele, ale tady jich je najednou. To jako, kde se tady vzali? Prchá. Škoda. Kde se jich tam vzalo takový množství najednou? A nervózní, ale už se trošičku sklidnili. Jo, ale otáčí se zpátky. Tady už máme nějaký blíž. Škoda, že to jsou zase samice. Zkusím ještě určitě vábit. Protože nám sem jdou zase zpátky. Nervózní, ale takový velký stádo, jo.
Oni jdou zase ale někam úplně... kde na ně neuvidím. Tak co? Stočíte to sem nebo ne? Zatím to teda vypadá, že sem asi nepřijdou. Sice se otočili, vypadalo to, že půjdou takhle jako zpátky, ale zahnuli úplně jiným směrem a šli vlastně úplně někam jinam, protože tady nejsou. A počkej, co mi zdálo? Ne, hele, je tady. Je tady. Tak, ta to dostala. No škoda, že jsem nezareagovala rychleji, protože jsem je tam hezky postavila. A jiná myslím, že asi už nepoběží. Teď nevím, jestli jsme ji trefili, ono vypadá, že teda zatím nepadla. Já je prostě neumím trefit tím lukem nějak. Jo, padla, dobrý. Tak jsem ani nepoznala podle toho tlaku. Takže tu si přebereme. A my jsme ji dokonce trefili do srdce. Je super teda. Paráda. Sice samice. Ale teda jako trefila jsem alespoň srdce lukem. Což mám radost. Další už jsou pryč. Ne, tady ještě běží, ale to asi nedáme. Tak, teď nevím. Jo, hele, trefili jsme ji. Zkusíme si ji ještě převzít. Nevím, jestli tady budou ještě nějaký další, protože jich tady bylo docela dost. Každopádně tady tu jsme taky trefili, takže už bych se konečně začínal trošičku zlepšovat. Takže ji určitě potvrdíme, no, trefili jsme ji teda do krku. Ale je to důležitý orgán, takže super. Ještě další. Kde pak seš? Já tady teda vůbec nejsem schovaná, jo. Tak, vyběhneš tady ještě, že bychom měli ještě i samce. Ukážeš se? Takže jsem si myslela, že už nebudeme mít žádný úlovek, ale alespoň dvě ty samice. Ten samec, nevím, tomu se už asi nebude moc chtít.
Ne, to nevypadá, že by se měl objevit. Možná bych tady vábila ještě nějakou dobu, ale nevím. Protože už byly párkrát vyplašený. Ne. Takže samce vypadá, že dneska neulovíme. Každopádně pro dnešek to asi ukončím. Určitě mě můžete podpořit lajkem nebo komentářem nebo určitě odběrem. Budu moc ráda a určitě se můžete připojit na můj Discord, kam můžete dávat svoje úlovky. Nebo můžete psát i různé věci ze hry a tak. A budu se na vás zase těšit příště. Mějte se krásně. Ahoj.